Ahoj, Trishelvík, zdravím vás u dalšího tutoriálu z hry Keep Talking Nobody Explodes. Dneska se podíváme na modul jménem Simon Stores. Jedná se o jeden z nejtěžších Simon modulů, určitě nejtěžší, co zatím tady na tom kanále je. Vypadá takhle. A zkusme to udělat nějak jednoduše, vidíte, že tam něco bliká. Takže jediné, co na to potřebuje expert, z Edgeworku je sériové číslo, takže to si zapíšeme. To bude velmi důležité. Quebec 03, Victor Quebec 0. Q03, VQ0. A teď, co potřebuje z modulu. Z modulu expert potřebuje dvě věci. Jednak, jak fyzicky ten modul je. Vždycky nahoře bude bílá, dole černá, ale těchto šest barev, které jsou RGB a potom magenta, cyan, yellow, můžou být různě jinak postavené. Pardon. Uprostřed vždycky bude tady ten šedý oktagon, osmiúhelník, který vždycky bliká na začátku nebo konci každé posloupnosti pro blikávání. Takže jo, pojďme si teda vzít to fyzické postavení. Je většinou zvykem to dávat zhora. Takže white a pak po směru hodinových ručiček, magenta, cyan, green, mezera, black, blue, yellow, red. Ta mezera tam má dobrý důvod. Ještě dobré si poznamenat, že tohle je right, to znamená pravá strana, a tohle je left, to je levá strana. To je dobré, jenom to budeme potřebovat z jednoho důvodu, a to kvůli tomu, že my pak budeme řešit nějaké pravidla, které jsou úplně dole na tom manuálu, tady někde. Takže k tomu to budeme potřebovat. A dál samozřejmě potřebuje expert jednotlivé flashe. Myslím, že je důležité, může jich bliknout v jednom, jako dejme tomu, že tohle je jeden segment bliknutí, tak v tom jednom segmentu může bliknout až tři světýlka zároveň. Nikdy nebude blikat bílá, černá, vždycky to budou tady ty barevné. A to je důležité vědět. Takže tohle by bylo. Začíná nová posloupnost, magenta, potom cyan yellow a potom green. Tak, je důležité, že to bliklo zároveň. Vždycky tam budou tři segmenty první, je to tři-stageový modul. Když uděláme další stage, tak tam přibude další flash. A když uděláme druhou stage, tak nám přibude poslední pátý segment. Já říkám flash, jak říkám, můžu fliknout až tři světla zároveň, takže bych neříkal spíš segment, ne flash. Ten čtverec vpravo dole, to jenom ukazuje iniciály pro tady ty barevné tlačítka. Jak jsem říkal, red, yellow, blue, green, cyan, magenta. Tak. Dobře, takže to by byla tahle část. Teď, co budeme potřebovat dělat? Budeme potřebovat vždycky v každé stage spočítat posloupnost, která bude mít vždycky nějaký počet členů, konkrétně nultý člen A0, ten si, nebo B0 nebo C0, podle toho, ve které jsme stage, se vždycky spočítáme sami a potom ten další bude za každý jeden segment flashů, takže A1 získáme z magenta, A2 získáme z cyan yellow a A3 získáme z green. A protože už nemáme víc flashů, tak tohle, to, co mě vyjde, tak to znamená A3, tak to bude moje odpověď pro tuhle stage. Ještě to nebude jenom samotné jako číslo, budeme si ještě něco dělat, převádět ho do trojkové soustavy, konkrétně do balanced ternary, to znamená, že budeme muset jako nějakým způsobem, pardon, já si přesunu špatnou kalkulačku, tuhle jsem chtěl přesunout, to znamená, že budeme muset nějakým způsobem potom ještě převádět dál, nejenom na 0, 1, 2, ale chceme, aby tom ve výsledku bylo minus 1, 0 a 1. Takže já to budu značit jako plus, minus a 0. A to všechno uvidíme, k tomu, na to je zatím čas. Takže pojďme úplně na začátek. A 0. První stage počítáme Ačka, posloupnost Aček, takže A 0, A 1, A 2, A 3. V druhé stage pak Bček, B0, B1, B2, B3, B4 a v třetí Cček. C0 až C5, jak jsem říkal. Takže pojďme udělat zatím jenom Ačka, ať je to takové jako klidné a postupné. A0 si spočítáme ze sériového čísla podle tady tohohle pravidla. Máme ho interpretovat nějaké třetí a čtvrtou číslici, to je možná divné, říkáte si, jakým způsobem je Viktor číslice, no právě máme si ho interpretovat jako dvojciferné číslo v 36-kové soustavě. 36-ková soustava znamená, že tam mám číslice 0, 1, 2 až 9, že jo, to je 10 číslic, a potom ještě A, B, C, blablabla až Z. Takže Z je moje nejvyšší hodnota, to má hodnotu 35 a je to jedna číslice. Kdybych chtěl zjistit, jakou má třeba hodnotu, já nevím, písmeno Mike, nebo písmeno Mike, číslice Mike, no tak já vím, že Mike je 13. v anglické abecedě, a protože mám před ním ještě 9 nenulových číslic, že jo, říká jsem 0, 1 až 9, takže to je 9 nenulových číslic, no, jako před ním, pardon, myslel jsem před číslem A, číslicí A, je 9 nenulových čísel, takže to bude plus 9, neboli 22. Takže M má hodnotu 22. Ačko má samozřejmě hodnotu 1 plus 9, to je 10.
podobně jak v 16-kové soustavě. 16-ková soustava to má úplně stejné, jo, ty hodnoty jsou tady úplně stejně, takže F je 15. Ale už je tady i 16 a to G a tak dále, protože to až po Z35. Takže 36 číslic, protože první je 0. Dobře, tak tohle bychom vyřešili. Budeme to brát modulo 365, tady je možná důležitá poznámka, že v celém modulu kdykoliv se stane, že nám něco přeteče přes 365, nahoru, a nebo pozor, pod minus 365, teda spíš na 364 nebo pod minus 364, pozor, není to modulo, jo, je to v tomhle dvojintervalu z obou stran, tak musíme přičíst nebo odečíst těch 365, tak bychom se tam dostali. Jako zpátky do toho dvojintervalu. Nebo on je to interval, že jo, ale ten interval, ve kterém my chceme být, je minus 364 až 364. Tak, tady chceme vždycky se sem dostat, nikdy se tady nechceme vyjít. Takže to je tahle věc. A teď teda pojďme na to. Já bych možná ještě na začátek jenom řekl zkráceně, co jsou posloupnosti. Jenom tak jako rychle a co jsou funkce. Jenom neodborně, ale tak, aby to dávalo smysl, pokud jste o tom nikdy neslyšeli, nebo třeba si říkáte, že je to divný pojem. No tak prakticky úplně jednoduše, posloupnost je nějaký jako zástup prvků. No. Je to nějaký počet prvků, co jsou za sebou. No, tady to je jednotlivé pořadí. Je důležité, který je první, druhý, třetí a tak dál. To je právě posloupnost, jinak by to byla jenom množina. A kromě toho celého si ty prvky nějak označujeme. Označujeme si jich pomocí pravých dolních indexů. V Notepadu to budu psát takhle. S tím, že třeba když je to posloupnost, nevím, tady těchto Aček, tak já si budu říkat, tohle je její první člen, tak to bude A0. Tohle druhý, tak bude A1 a tak dál. Abych mohl říkat, že druhý člen je A2 a ne jako aby to bylo, aby ta dvojka byla stejná jako dvojka, tak já budu říkat, že tento člen je nultý. Takže mám nultý člen, první člen, druhý člen a třetí člen. Posloupnost může být konečná, nekonečná, v tomto modulu jsou všechny posloupnosti konečné, takže tady se nemáme čeho bát. Obecně se tahle posloupnost značí AN, kde to N-ko je, značí nějaké číslo, právě nějaký index, to znamená buď nulu, pokud je to A0, nebo jedničku, nebo dvojku, nebo trojku. A4 už tady nemáme, v tomto modulu se může stát, že by se tady objevilo, je tady poznámka, že A4 je nula, ale to, k tomu se dostaneme. A5 už tu nebude. Tak, že N je prostě jenom kolikátý krok beru, a podobně, kdybych, dejme tomu, měl A3, že je, A0, že je 12, a teď bych chtěl spočítat, kolik je A1, a vím, že A1 je, a mám proto vzorec, že AN mám vypočítat jako 39 minus AN minus 1. Tohle se zase bere jako že pravidelný index. Tak tohle znamená, že pokud vezmu jakékoliv N, já teď chci spočítat A1, takže bych chtěl, aby tady tohle N byla jednička. Takže chci, aby N byla jednička. Tak všechny N nahradím jedničkou. Teď budu obecně ze vším počítat n je rovno 1. Vidím, že tady mám A1 a tady mě vyšlo A1 minus 1 je 0, takže tohle je A0. Super, nevím náhodou, kolik je A0. Jo, vím, A0 má hodnotu 12. Super, takže tady jenom 12. Jo, hele, vím, kolik je 39 minus 12. Jo, jasně, to je 27. Super, vím, kolik je A1, to je 27. A podobně, kdybych tady ten vzor zachoval, že jo, chtěl bych to pro A2, tak jak jsem tam měl napsané, že jo, tak to bylo 39 minus AN minus 1. Chtěl bych pro A2, takže n se rovná 2. Dosadím za všechny nk dvojky, takže tohle je A1, protože 2 minus 1 je 1, A1 víme, kolik je, to je 27, vím, kolik je 39 minus 27, jo, 12, super, A2 by bylo 12, a tak dál, jo, tak bych mohl počítat, to za předpokladu, tomu se říká rekurentní vzorec, že se vracím k té stejné, jako referuji na, na členy té stejné posloupnosti. Tak, takže to je jenom tak ve zkratce, co jsou posloupnosti. My budeme potom na konci, až spočítáme hodnotu A3, tak to budeme zadávat v první stage. A teď, co jsou funkce? Funkce jsou, tady pěkně vidíte, prostě nějaké krabičky, do kterých vy něco strčíte. Já tady označím třeba velké F, protože tak je to označené tady v tom modulu. Takže strčím tam nějaké x a ona vám něco vrátí. A to něco vám vrátí na základě toho, že ono to nějak schrostá a nějak to spočítá. Například tady, kdybych si vzal třeba pro yellow, tak vidím, že funkce yellow x, to je jedno, prostě ta funkce má jméno yellow, to je jedno, jak se, to je jako i Yankee, to je jedno, jak se jmenuje. Když do ní dám nějaké x, tak ona ho vezme, přičte k němu nějaké d, což je nějaké číslo, které se zase nějak spočítá, to za chvilku spočítáme, a ještě od něho odečte 6n. Tak dejme tomu, že já bych chtěl spočítat A2 a vím, že A2 mám na něho použít tady nějaké pravidlo, mám na něho použít tu funkci pro AN minus 1.
No tak jednoduše, a to bylo moje AN tím pádem, že jo? Protože když tady je N minus 1, tak tohle je to AN. Já bych tím pádem chtěla, aby N bylo 2, takže si tady dám 2, 2 minus 1 je 1. A 1. Zároveň jakou funkci? Já jsem řekl třeba yellow, to je jak poznám, která to si za chvilku řekneme. No a teď, co to znamená? Já jsem to tady měl nějak napsané, teď se nepamatuju, myslím, že A1 jsem tady měl, že jakože 27, dejme tomu, že to víme, a chceme spočítat A2 na základě této funkce. Tak jednoduše, podívám se, kolik je A1, super, to je 27, tak to sem strčím. A teď použiju tu funkci, takže co já do ní strkám? No 27, takže to je moje x, všude, kde je x, tak ho nahradím tím, co jsem do ní strčil, takže to je těch 27. Teď D, to nějak spočítám, to je nějaká konstanta, dejme tomu, že jsem počítal, vyšlo mi 123, dejme tomu, třeba. No a pak 6n, co je n, kdy tady žádné n není tady v tomhle řádku 13, tak co je n? No, my to používáme tady pro řádek 15, kde počítáme a2, neboli n je 2, to jsem tady schválně napsal. Takže tuhle funkci používáme v případě teď, momentálně v případě, že n je 2, no tak tam použiju, že n je 2. Takže tohle je 12, když to celé spočítáme, tak jestli to nepletu, tak to je 111, a když to znovu sečteme, tak to bude 138. Super, 138 je výsledek té funkce, takže plesk A2 je 138. Hotovo, spočítali jsme to. Takže takto jednoduše fungují funkce. Pokud vás to zmátlo, nebojte se, je to prostě jednoduché dosazování. Tady potom máme ještě těžší případy nějaké, kde ty jako členy se můžou počítat různým smutným způsobem. Tady ty funkce teď už nejsou označené jako f, ale jsou označené jako s, p, 1, 2, 3 a tak dál. Tady třeba vidíte, že an se spočítá jako nějaké minimum z a teď nějaké závorky, kde máme, jednak používáme nějakou funkci s1 na an minus 1 a jednak s2 na an minus 2. Tak dejme tomu, že to S1 bude cyan, dejme tomu, že tohle bude magenta. Pokud počítám pro dvojku, tak tady budu počítat A1, že jo? A1, dejme tomu, že těch 27, takže vlastně strkám 27 do cyan. Zase použil bych tady cyan, nějak bych to spočítal, dejme tomu, že mi něco vyjde, dejme tomu, že mi vyjde třeba 35, pardon, jsem napsal špatně, celé tohle mi vyjde 35. Dejme tomu, že magenta 27, když použiju pro magenta, tak mi vyjde třeba minus 51. Teď se zeptám, dobře, která z těch čísel je menší? Pozor, že záporné jsou menší než kladné, takže určitě minus 51. Takže výsledek této funkce je minus 51. A tak dál. Úplně stejně to funguje tady v té větší tabulce. Takže k tomu se všemu dostaneme. Pojďme teď teda na ten samotný modul, už teď jak se počítá. Možná vidíte, že tady suvenýr. Ten modul má dvě otázky v suvenýru. Jedna je, které barvy flashovaly v té posloupnosti na konci. Takže prostě ty zápisy, které tady máme, to si budeme dělat dál. Tyhle, já si to tady napíšu, flashes. A jednak budeme potřebovat, jaké byly ty odpovědi. Takže to si klidně tady můžeme napsat jako answers, ale jinak on nám to tady zůstane. To stejně se bude potřebovat pro další stage. Jo, celou posloupnost Aček budeme většinou potřebovat pro Bčka a to budeme potřebovat pro Cčka, protože vidíte třeba, když tady budu počítat, já nevím, v druhé stage, takže tady potřebuji vědět, kolik je A1 nebo kolik je A3, jo, nebo AN-1 podle toho, kolikáté počítám Bčko, jo. A pro Cčka zase vidíte, že tady potřebuji B0 minus A3 a tak dál, takže budeme potřebovat všechny ty posloupnosti. Dobře, takže začínáme ten modul. Takže jak by expert začal řešit, když má už ten read daný? My víme, co flashuje, víme, jaké je pořadí toho modulu. Potřebujeme teda vyřešit Ačka. Takže první potřebuji spočítat, kolik je A0, potom potřebuji vědět, kolik je A1, potom kolik je A2 a potom kolik je A3. Tohle je stage 1. Takže všechno se budeme pohybovat ve stage 1, v levém sloupci, i tady, pozor na to. To jsou moje Ačka. Ještě bych si mohl spočítat, budu si potřebovat spočítat dvě konstanty. Jedna konstanta je nultý člen, každý nultý člen A0, B0, C0 je konstanta, to znamená, že se nějak nebude měnit, je to prostě na základě nějakých informací, co máme, třeba sériového čísla. A druhá konstanta, která tady je Dčko, Dčko je prostě globální konstanta pro celý ten modul. Takže já si tady napíšu ještě třeba D se rovná a spočítáme si ho taky. Tak jak spočítám Ačko? Ačko spočítám jednoduše, prostě vezmu třetí a čtvrtou číslici sériového čísla, nebo spíš jako jeho dva znaky, sériové číslo je 3 vektora, a převedu to do desítkové soustavy, z 36-kové. No jak se převádí třeba z 16-kové, připomenu, kdyby 16-ková byla, já nevím, třeba mám číslo 3a, tak by to bylo 3x 16 plus, no a Ačko je 10, že jo, takže 10x 1, tohle by vyšlo 58. A 58 je moje odpověď. Teď ale nejsme v 16-kové, ale jsme v 36-kové soustavě.
No takže tohle nebude 16 na 0, ale 36 na 0, takže jedna pořád. A tohle nebude 16 na prvou, ale 36 na prvou, takže 36, ne 16. Takže jak na to? 3 Viktor bude 3x 36 plus, teď kolik je Viktor? No Viktor je 22. v abecedě a protože to písmeno, tak je plus 9, takže to má hodnotu 31. No a krát 1, že jo, protože už je to v řádu jednotek, tohle byl řádek 36. Takže tohle, tam je odpověď, když tohle zadám do kalkulačky, tak mi to vyjde. Tady chci jenom upozornit, já tady mám kalkulačku schválně standardní napsanou, nemějte standardní kalkulačku, fuj. Budeme tady potřebovat věci typu 1 plus 2 krát 3 a 1 plus 2 krát 3 určitě není 9, 1 plus 2 krát 3 je 7, že jo? Když tam dáte správně závorky, nebo spíš když ta kalkulačka bude správně počítat, ona to počítá totiž postupně, ona nedává přednost násobení a to je špatně. Takže si to přepněte do vědecké kalkulačky tady pomocí těch rohů. A teď už 1 plus 2 krát 3, když dám Enter, mi vyjde 7 a to je dobře. Tak, takže když teď spočítáme 3x 36 plus 31, tak mi vyjde 139. Super. To je moje A0. To byla třetí, čtvrtá číslice. To je všechno. Podobně se spočítá B0, C0 a tak dál. To se většinou počítá na jednou, ale teď to uděláme postupně, spočítáme A0 zvlášť a pak teprve tam ty. A jako až bude na nich řada. Fajn. Pojďme do Dčka. Dčko je tady taková malá krátká poznámka, co to je. Je to součet všech těch číslic 36 soustavě se sériové čísla. Takže prakticky jenom udělám to, že mám sečíst kolik je Q plus 0 plus 3 plus Viktor plus Quebec plus 0. No Q je 17, ale plus 9, takže Q je 26, plus 0 je 26, plus 3 je 3, teda je 29. Teď Viktor je 22 plus 9, Quebec je 17 plus 9 a pak 0 na konci. Tohle je moje odpověď. Normálně sčítám, jo, tohle, protože Quebec je 26, že jo, v 36 soustavě, protože 17 v abecedě a je to písmeno, takže plus 9, tak jsme to doteď dělali. Takže 86 je moje odpověď, protože jsem sečetl jednotlivé číslice. To bude moje Dčko, to se nebude nikdy měnit, to budu používat tady, kdybych potřeboval Dčko. Tak a teď jak se teda vypočítají ty ostatní A1, A2, A3? Může se stát, že mi flashne víc barev. Takže, dejme tomu, když mě flash nejedna, je to single color flash, tak prostě udělám to, že to AN, které chci spočítat z toho předchozího, tak spočítám tak, že na něho použiju funkci toho flashe. Že pokud flashla třeba teď v první stage flashla magenta, tak prostě použiju magenta na AN minus 1, pardon, jsem měl kapslok zaplý, AN minus 1. No, já chci počítat A1, tohle je moje AN, vidíte, že tady AN se rovná F s AN minus 1. Já chci spočítat, ale aby tady byla jednička, takže N musí být jednička. To znamená, že tady mám A0, takže mám počítat magentu na A0. Vím, kolik je A0? Jasně, to je 139. Takže mám počítat magentu na 139. Jasně, a to je jednoduché. Prostě si najdeme pozor, jsme v první stage, protože počítáme Ačka. Najdeme si magentu, plesk. A moje X je 139. Tady má být krát samozřejmě, tady to se tam nekopíruje. Tohle je 3n na třetí. Tak, fajn. Takže tady máme něco, ale pozor, co je tady to n-ko. No jak jsem říkal, my to teď počítáme v tomhle konkrétním případě pro n rovno jedné. Takže teď je všude n rovno jedné, tady v tomhle výpočtu. Takže máme 1 na třetí, 1 na třetí to je 1 krát 1 krát 1, že jo, to je 1. A to krát 3, to je 3. A pak tady tenhle výpočet, to už můžeme skopírovat do kalkulačky, Ctrl C, Ctrl V, Enter. Minus 275. Pozor, zamyslím se, je to v tom intervalu minus 364 až 360, minus 364 až 364 uzavřené? Ano je, nemusím nic přičítat ani odčítat. Bum, pardon, tohle je moje A1. Hotovo. Tak, a podobně jdeme na A2. Akorát tam teď použijeme druhý flash, nebo druhý segment. A pozor, tenhle segment je double flash. V takovém případě už to není tak jednoduché, vidíte, že single flash je velice jednoduchý, prostě použiju tu barvu, ale musím použít tuhle tabulku. Vzhledem k tomu, že jsem v první stage, tak mám vlastně jenom tři možnosti. A to buď 2P, 1P, 1S, anebo 2S. Tohle P znamená primary color, primary jsou ty RGB, a secondary colors jsou ty další, to je magenta, cyan, yellow. Takže, které flashovaly? Cyan, yellow. Jsou to dvě primary, jedna secondary, nebo dvě secondary? Obě jsou secondary. Jsme ve stage 1, takže budeme používat tady tuhle funkci. Dobře, takže si tohle vezmeme. Kdyby to byl trojflash, tak úplně stejným způsobem, akorát buď tři primary, dvě primary a jedna secondary, jedna primary, dvě secondary, anebo tři secondary, že jo? Tak. Takže teď používáme tohle.
A to bude můj výpočet pro A2. Takže já vidím, že A2 neboli AN, takže chci, aby N bylo rovno 2, je a tady nějaké minimum z nějakých blbostí, AN minus 1, no N je 2, takže tohle A1, a tady zase AN minus 1, takže tohle zase A1. Vím, kolik je A1, to je minus 275. Tohle se tak překopírovat nemusíte, jo? To můžete klidně dělat mnohem rychleji. Já to tady dělám přehledně pomalu, aby to tak jako šlo vidět. A teď, co je to S1, S2? Je jasné, co je M, že jo, magenta, ale teď tam najednou S1. No, tady se budou objevovat funkce už ne F, ale funkce S a P, právě podle toho, jestli to primary nebo secondary color. S tím, že pokud je jich víc, to tady třeba jenom PS, protože mám jednu od každé, ale pokud tady mám třeba dvě secondary, tak ty se budou indexovat, tak jedna bude S1, druhá bude S2. Je jedno, která je která, v případě, kde jako jsou, jak jsem říkal, třeba víc od primary nebo víc od secondary, tak je to vždycky udělané tak, aby bylo jedno, kterou z nich zvolíte jako kterou. Takže například, my jsme měli cyan yellow flashe, tak například tohle bude cyan a tohle bude yellow. Tak. Je tady ještě jedna taková specialitka, může se stát, že tady bude i S3 nebo P3. Například vidíte tady, v těch dalších stagech je nějaké S3. A můžete si říct, fajn, já tady mám dvě secondary a tady je nějaké S3. Tak to je co? No to je hned tady pod tím. Je to ta barva zbývající, která neblikla. Takže když jsem měl cyan yellow, tak S3 je ta třetí secondary, která mi chybí. Cyan yellow, takže magenta by byla S3 v tomto mém případě. Tak. Takže to jenom, kdyby náhodou jste tady tohle nevěděli. Fajn, a teď jak na to? No tak vidím, že musím použít, teda musím spočítat, kolik je cyan z minus 275, pak yellow, takže ty funkce musím použít dvě, ty, které flashovaly, a na ně použiju pak třetí funkci, ale ta je prostě jednoduchá, to je minimum, že jo? Všichni víme tady, co je minimum, vezmu nejmenší z těch prvků. A vždycky bude existovat tady v tom případě, protože máme konečný počet prvků. Takže pojďme spočítat první, kolik je cyan. Jsme v první stage pořád, protože počítáme Ačka. Takže má to vyjít takhle. Já se tady skopíru zrovna i tu yellow, ať to nemusíme dělat na dvakrát. Takže dávám tam minus 275 za x, takže to bude tady. Když mám dva minusy vedle sebe, tak to je plus, jo, minus a minus dá takhle plus. Kdyby to bylo plus a minus, tak vyhraje minus, minus a plus taky vyhraje minus, kdyby to bylo plus, plus vyhraje plus, samozřejmě. Tak, Dčko vím, kolik je, já tam můžu zrovna, já to udělám postupně, dobře. Tak, Dčko vím, kolik je, Dčko je naše konstanta 86. Když to si skopírujeme, plesk, mám tohle. A teď 8n, kolik je n? No v mém případě je teď, když to počítám, je N2. Takže tohle krát 2, to je 16. A tohle je můj výpočet. Takže to já strčím do kalkulačky, Ctrl-C, Ctrl-V, Enter. 345. Je to míň než 365, takže je to v pohodě, protože je to, ještě k tomu je to kladné číslo. Takže tohle je moje odpověď pro cyan. Pozor, nemám ještě A2, je to jenom cyan. Teď yellow, stejným způsobem. Takže máme, dáváme tam minus 275, to je tady. To je moje x, Dčko, to je těch mojich 86, to je ta konstanta, a Nko je pořád 2. Takže krát 2, to je 12. A teď tohle, když dám do kalkulačky, escape, jsem smazal tomto, tímto jsem dal Ctrl-C, Ctrl-V, Enter, mám výpočet, minus 201 je ještě pořád v tom intervalu, že tohle je moje yellow. Které z těchto čísel je menší? Samozřejmě minus 201, že jo? Záporné čísla jsou menší než kladné čísla. Takže moje odpověď pro A2 je minus 201. Vidíte, že když vám flashne víckrát, tak je to nepříjemná situace. Pro A3, teda pro 3 flashe musíte počítat vlastně všechny 3 většinou, kromě třeba tady, tady je to jednoduché, že jo? Takže záleží. A většinou jste radši, když vám flashne jenom jedna barva. Takový ten single flash. Dobře, pojďme spočítat A3, to je jednoduché, protože to máme green. To je single flash, takže jsme ve stage 1, vezmeme tohle green, plesk, pardon, my jsme to měli použít jako G na AN minus 1, za předpokladu, že tohle je AN, já zase používám tady tuhle věc, single flash, my chceme, aby to bylo 3, takže tady bude 2, takže N je rovno 3, kolik je A2, to je minus 201, plesk, a kolik je G z minus 201, no. Tak se pojďme podívat. Tady je naše konstanta 86. Minus 201 minus 86 je minus 287. Je to v intervalu, nemusím přidávat 365. Plesk, mám odpověď. Tohle bude moje odpověď pro tuhle stage. Tak, co s ní? Když mám jako, super, mám odpověď. Jak ji zadám do tady toho barevného blikajícího modulu? No, to je právě ten věc. Musím si ještě zjistit, které
barvy odpovídají kterým řádům. To zjistím tady. Step 3, ten já zatím přeskočím, ten bude nejdelší, udělám zatím step 4. Já potřebuju to převést do trojkové soustavy, balance ternary teda, a potom potřebuji uspořádat ty barvy. Tady pro každou stage mám jinou posloupnost barev, které odpovídají jednotlivým řádům, tohle 1, 3, 9, 27, 81, 243, neboli 3 na 0 až 3 na 5. A ty já musím uspořádat zleva doprava, tak aby odpovídali od tady těmto jednotlivým řádům. S tím, že tady jsou ale pravidla, které tomu odpovídají. Takže já si skopíruji, jsme ve stage 1, já si skopíruji tyhle písmena, to jsou zase iniciály těch barev, a musím splnit tady ty pravidla. Takže si vyjedu zde na, jak se řekne, na to, co mám na tom manuálu za, jako co mám za něho informace o něm fyzicky, otočím to na druhou stranu, ať to nevidíme schválně, a zkusíme to podle toho udělat. Takže if the top right button is yellow. Já jsem vidím, že jsem začal nahoře a šel jsem clockwise, takže top right je magenta, to není yellow, takže ne. The red button is diametrically opposite to cyan button. Diametrically opposite znamená, že úplně ve stejném místě, které je tady v té levé půlce, tak by bylo v té pravé. Je to prostě o 4. To je diametrically opposite. Jo, vidíte, když se na to takto podíváte, tak třeba magenta, blue jsou opposite. Takže my chceme cyan a yellow, cyan a red. Cyan není diametrically opposite to red. Je to tu yellow, takže nope. The green button is adjacent to white button. Tady pozor. Co je vedle white button? Magenta, ale ještě z druhé strany red. Green to není, takže ne. Magenta button is adjacent to black button. Black je tady. A já chci, aby tam byla magenta vedle ní. To není. Blue and yellow are on the same side. Same znamená vlevo nebo vpravo. Blue and yellow, je to tady v té stejné polovině? Blue and yellow jsou na stejné polovině, jsou v levé polovině. Tady pozor, levá polovina, já ji mám tady napsanou napravo. Takže to je možná taková ta pofiderita. Možná to můžete dělat counterclockwise, pokud si na to tak domluvíte s expertem, budete tak zvyklí, abyste to měli prostě left right, nebylo to naopak. Jo, ale oni jsou v levé polovině. Tak. Ale jsou ve stejné. To je jedno v jaké. The red button is on the right side. Right side je tohle, je tam red? Nope. Blue is on the left side. Blue je tady? Ano? Šup. Teď, pravidla, které byly true, tak musím na tu moji posloupnost, kterou mám, aplikovat z hora dolů. Ne v jakémkoliv pořadí, ale z hora dolů. Takže musím dát swap bravo with the color opposite in the sequence. Opposite, tady tohle divné pravidlo, opposite znamená, co se týče toho fyzického vzhledu modulu. Takže opposite k blue, jak už jsme říkali, já se nepamatuju, ale vím, že jsme to říkali, opposite k blue je magenta, takže musím swapnout s magentou. Takže swapnu blue a magenta. Všimněte si, že tady vlastně opposite nejsou, ale jsou opposite jako na tom modulu. A potom máme swapnout green a cyan, cyan a green. Puf, tohle je moje posloupnost, tak já si tady zmenším, tohle budou moje řády od 3 na 0, to znamená od jedniček, až po 243, což je yellow. Tak. Super. To je ta hlavní myšlenka. Tohle já budu mu Tady ty pravidla nebudu muset dělat každou stage, to mi stačí jenom jednou za modul, ale co budu muset udělat, tak vždycky musím skopírovat pro každou stage, tohle už mám, tak já si to odfajfnu, musím si vždycky skopírovat tohle a aplikovat na to ty pravidla, které mi vyšly. Vždycky to budou ty stejné pravidla, ale musím to udělat znovu. Jenom pro jistotu ty pravidla, jo, ten první, cycle each color one space, by znamenalo, já tady předvedu všechny, tohle by znamenalo, že mám všechno posunout o jedna doprava, prostě v té posloupnosti. Takže red by šla na začátek a všechno ostatní by se posunulo. To je to, co znamená ten cycle. Swap colors with its complementary, přesně tak, to znamená, že cyan obsahuje green blue, neobsahuje red. Takže jsou doplňkové barvy, takže bych red swapnul z green, teda pardon, red swapnul ze cyan a cyan naopak z red. Takže to bych udělal tyhle dvě. Magenta, to je red blue, takže neobsahuje green, takže bych swapnul z green. A blue neobsahuje, blue není obsažená v yellow, takže bych swapnul tyhle dvě. Potom cycle the primary colors znamená, že prostě z red udělám green, z green udělám blue a z blue udělám red. Podobně secondary ze cyan udělám magenta, z magenta udělám cyan a se z yellow. Z magenta udělám yellow a z yellow udělám cyan, tak. Swap blue, to už jsme viděli v opposite, tady v tomhle případě opposite je magenta, takže bych swapnul magenta blue. To nezáleží na tomhle, ale záleží to na tom, jak vypadá ten modul. To je velice tricky. Swap red and yellow je asi jasné, že ho swapnu red and yellow a swapnu green and cyan je taky jasné. Tak, takže to jsou ty jednotlivé ruly, všechny, co se vám můžou objevit. A teď teda převádění. Jak mám převést A3 do trojkové soustavy?
Pokud neumíte vůbec převádět do trojkové soustavy, tak nevadí. Uděláme to spolu, prostě jednoduše. Ale doporučuji se když tak podívat na nějaký jako další tutoriál ještě, kdyby vám to třeba nebylo jasné. Já to udělám docela rychle. Ten trik, který my tady použijeme, je, že nebudeme převádět minus 287, ale prostě převedeme plus 287, jak kdyby to bylo v plusu. Nám si tady řády. Řády jsou, jak jsem říkal, 3 na pátou, neboli 3x, 3x, 3 a tak dále, 5x, tak to je 243. A podobně to, když budu dál jako 3 na čtvrtou, tak to je 81, potom je to 27, potom je to 9, 3 a 1. Tohle 3 na nultou, neboli 1. A tady si budu psát od největšího, kolikrát se to tam vejde. 287, kolikrát se tam vejde 243. Vejde se tam jednou, super. Ale po druhé už ne, samozřejmě. Do 81, kolikrát se vejde do zbytku? Ani jednou. OK, 27, kolikrát se vejde do zbytku? A pardon. Minus 27. Jednou jo, po druhé už ne. Devítka, kolikrát se sem vejde? Jednou jo, po druhé už ne. Trojka, kolikrát se sem vejde? Jednou, dvakrát. Dvakrát. A teď jednička, kolikrát se sem vejde? Samozřejmě dvakrát. Takže všimněte si, že nikdy se tam nestane, že by to se to vešlo třikrát. Jo, protože třeba pokud se do toho čísla vejde devítka třikrát, dejme tomu, že mám číslo 28, řekne si, jo, devítka se tam vejde třikrát. Tak to znamená, že jsem tam nedal 3x9, neboli 27, a že jsem tam nedal tu 27, která se tam do toho ještě jednou vešla. Takže proto tady vždycky nejvyšší číslo bude 2, že jo? Tak funguje trojková soustava. Tak a teď, co my chceme? My chceme tady tohle převést do balanced ternary. Balanced znamená, že chceme, aby tam byly nuly, jedničky a minus jedničky. Tak fajn, tak jak, začneme tak, že začneme teď od prava, takže od nejmenšího řádu, od jedniček. A řek, pokud je to jednička, tak je to v pohodě, můžu to nechat. Pokud je to nula, je to v pohodě, můžu to nechat. Pokud je to dvojka, tak je problém, že jo? A já to vyřeším tak, že já si řeknu fajn, tak já odečtu z toho čísla třikrát jedničku. No tak dvakrát se tam vešla, když ji třikrát odečtu, tak to znamená, že mi tam jedenkrát bude chybět, že jo? Protože dvakrát se vešla, já jsem odečetl třikrát, jednou mi chybí. Takže mám minus jedna. No pozor, nemůžu prostě jenom tak odečíst třikrát jedna, že jo? Třikrát jedna, ale shodou náhod, a je to tak schválně, je o jeden větší řád, že jo? To je trojka. Takže to znamená, že tím, že já jsem odečetl tři jedničky, tak tam přidám jednu trojku. Takže teď už tam mám tři trojky. Ale pozor, no když tam mám tři trojky, tak to je to stejné, jak tam mít dvě devítky, že jo? Jako jednu další devítku. Takže já tady tři trojky, když tam mám jako tuhle, nahoře mám 3, jakože počet je 3, no tak z něho udělám 0, prostě zase odeberu 3 tady toho řádu, takže odeberu 3 trojky a přidám jednu toho dalšího řádu. Super. A dvojka. Tak vím, co udělám. Odeberu 3 devítky, takže mi jedna bude chybět a přidám jedna větší řád. Super. No ale 2 27, dobře, tak odeberu 3 27, takže jedna chybí a přidám jednu 81. A jednička, to je v pohodě. Je jednička, to je v pohodě. Super, bum, tohle balance ternary. Já si to píšu ještě jako plus minus, takže tohle bych zapsal jako plus plus minus minus nula minus. A tohle by bylo moje balance ternary. Takhle jednoduše se to převádí. Jo, prostě nuly jedničky ignoruju, dvojky, z nich udělám minus jedničky a přidám jedna tomu dalšímu. A pokud to přibyde na trojku, tak z toho udělám nulu a přidám jedna tomu dalšímu. Jo. Tak, takže takhle jednoduše. A teď, já jsem ale nechtěl 287, všimněte si, kdybych to tam zadal, minus 1, minus 9, minus 27, plus 81, plus 243, tak mi vychází 287. Já to chci opačně. Tak jednoduše, když to vynásobím minusem, celé tady tohle vynásobím minus jedničkou, tak mi vyjde minus 287. Jak se násobí plus minus jedničkou? No vyjde minus, jo. Tady zase vyjde minus. Minus krát minus dá plus, minus krát minus dá plus, nula je pořád nula a tohle dá plus. Neboli všechna znamenka otočím, nuly ignoruji. A teď, když to spočítám, tak už to vyjde. Bude to 1 plus 9 plus 27 minus 81 minus 243. Bum, tohle je moje číslo, které jsem chtěl. Moje balance ternary, minus 287. Akorát pozor, mám to napsané v řádech od největšího po nejmenší. Jako řád. A všimněte si tahle tabulka, teď nevím, jestli vidíte nebo ne, ne, je zakrývám, tahle tabulka, tak, je od nejmenšího řádu po největší. Takže já ho musím ještě, celé tohle musím otočit, plus, nula, plus, plus, minus, minus, prostě zprava doleva, a pod to teprve můžu šupnout ty moje barvy, které byly v téhle tabulce, poté, co jsem upravil tady tyhle pravidla z hora dolů. A teď už vím, která barva odpovídá kterému řádu. A teď jak to funguje celé?
Do submit módu se dostanu tak, že zmačknu to prostřední tlačítko. Tím všechno přestane blikat a rozsvítí se vždycky bílé tlačítko, které teď nejde zmačknout. Já tady můžu mezi černým a bílým kdykoliv problikávat, to je úplně v pohodě. Pozor, nemačkejte to prostřední, tím se to submitne. Takže prostředím se dostanete submit módu a dalším se to submitne. Když vám to strikne, tak se nic neresetuje, jenom prostě jste pořád dál na té stage. A já bych teď chtěl od té least significant digit, která je R, Romeo, a vyšlo, je to teda tady od té jedničky z pravidlova, tak bych chtěl, abych submitoval plusy a mínusy. Pokud je to plus, tak to znamená, že musím mít zakliknutou bílou barvu. Super, tu teď mám zakliknutou. A mám zmačknout tu barvu. Pozor, je to důležité v tomhle pořadí. Nemůžete je ani prohodit. Je důležité i pořadí, i jaké je zakliknuta. Takže tohle bych přečetl diffuserovi jako, dobře, white, red. Takže mám white a s tím kliknu red. Super, teď už zafixovaná. Nuly ignoruju, takže přeskakuju nulu. Pak to má být white, magenta. White už svítí, takže ji nemusím klikat znovu. Magenta. Potom další je green, pořád s white. Teď mám přepnout na black, protože je to minus, takže black. A teď blue. A black yellow, takže zase nemusím překlikávat, yellow. Už tam nic víc není. To, že jsem sign vynechal, znamená, že je tam nula. A akorát tím není jasné, ve které je pozici, ale to je jediná nejednoznačnost toho celého modulu. A když to submitnu, kliknutím. Tak dostanu strike, protože je něco špatně. A pokud to bude dobře, tak to bude dobře. Teď, co je špatně? Pravděpodobně jsem udělal nějakou chybu ve výpočtu, to je jediné, co vydávalo smysl. A tu chybu ve výpočtu jsem udělal pravděpodobně... Oh, asi to nebyla chyba ve výpočtu, ale byla to chyba v tady těch pravidlech. Všechno vyšlo minus 287 správně. A teď pozor, pressing order má být takhle. A nám vyšlo jinak. Že bych prohodil špatně ty barvy, ještě jednou se pojďme podívat teda na tu opozit. By the way, to proč jsem to říkal o té opozit, tak jak jsem to říkal, že to záleží na tom modulu, jsem to říkal z toho důvodu, že jsem dělal včera Simon Stores, klidně ho dám potom jako, okomentuju to když tak, aby to bylo dodatek. A tam to bylo právě ne podle sequence, ale opozit podle jako tady toho celého. A tak dobře, pojďme se podívat teda na to. Takže ještě jednou, kdybych se podíval tady na ty moje ruly, tak mělo to být. Red, green, blue, cyan, magenta, yankee, to je tohle. A teď ty ruly. Swap blue, opposite with the sequence. Takže opposite in the sequence by byla v tom případě yankee, že jo? Protože tady sequence je dlouhá 6, to znamená musí mít o 3. Takže swapnu tyhle dvě. A teď swapnu green and cyan, jo. Teď když se na to podívám, tak to nevypadá jako to, co by to mělo být. RGB, cyan, magenta, yankee. Udělal jsem opravdu správně ruly, možná to je špatně. Top is yellow, red button damage to the opposite to cyan, ne. Green is adjacent to white, ne. Magenta is adjacent to black, ne. Blue and yellow on the same side, ano. Red is on the right, ne. Blue is on the left, ano. Takže takhle to opravdu máme. Blue is opposite in the sequence. To mi nedává smysl, co by to mohlo být. Počkej, pak máme swapnout green and cyan. Když swapnu green and cyan, tak vidím, že tady to jako nebude vycházet. Takže musím swapnout, I guess, blue a cyan. Důvod proč mi není úplně jako jasný. Jo, je to jediný důvod, jediný způsob, jak se dostat z tohle. Tím, že swapnu tyhle dvě do toho pořadí, které mám mít. Ale proč tyhle dvě? Jak souvisí blue a cyan? Swap blue with the color opposite in the sequence. Otazníky? Počkej, je to dobře? Vypadá to, že je to dobře. The conditions met v 5 a 7. 3, 4, 5, 6, 7, ano. Tak tady teď musím říct, že jsem zmatený. Proč tohle pravidlo funguje takhle? Já myslím, že nejjednodušší bude, že si budu experimentovat dál, protože mi to nedává smysl, proč by to mělo být. Pokud na to dojde, tak to napište dál do komentářů a já to když tak upřesním v komentářích. Tak, zatím pojďme dál, ať vyřešíme to hlavní na tom modulu. Tohle je jediná věc, která tady nedává smysl, jinak všechno ostatní funguje. Takže budeme...
Nevím. Jsem se tam fakt jako zmatený. Ještě jednou, já se udělám ještě jednou, naposledy. Takže já potřebuji potom swapnout Cyan and Green. Ano. To ještě bych mohl Blue swapnout z Green, teoreticky. Že jo. A jak ale mám poznat, že je opozit? Tohle není opozit. Jak je blue opozit od green? Není. Ne. Nedává mi to vůbec smysl. Ani green, ani se mi nedává smysl, proč by to mělo být. Dobře, a tak dejme tomu, že tohle je teda to pořadí. Teď tam dáme teda to, co jsme spočítali. Takže zase submit mod. Teď bych chtěl plus red, green a blue, minus, takže black, magenta, yellow. A když tohle submit, tak mi to udělá zvuk. A dá mi to další flash, a ten flash byl single blue, jak jste viděli. Takže další flash je single blue. Pup. Tak. A můžeme dál pokračovat. Teď pozor, budu si muset udělat nový order. Tady ten order zrovna skopírujeme a zrovna si ho upravíme, takže tohle se smažeme. Pardon, jsem zipčíknu. Tak, mám ho skopírovaný. Tohle všechno můžeme smazat. Teď budeme potřebovat použít ty dvě pravidla. Já nevím, s čím mám tu blue swapnout, protože mi to nedává smysl, takže se podívám do logu jenom na tu final sequence. Ta má být takhle. Takže to vypadá, že v tomhle případě jsme měli blue swapnout s čím. Potom bude cyan and green. Takže to vypadá, že jsme museli blue swapnout se cyan. Ano, nevím, proč blue je opozit cyan. Jakkoliv, pokud vám v jakékoliv důvodu přijde, že blue je opozit cyan v jakémkoliv smyslu, tak mi to můžete vysvětlit. Já to nechápu. Takže to uděláme, ale prostě budeme swapovat blue a cyan z nějakého důvodu. A pak máme swapnout green and cyan. Tak když to uděláme, tak dostaneme to pravidlo. Tak, takže máme naše pořadí. Tím, že mám pořadí připravené, tak si ho tady zazelenám, ať vím, že už je toto správné. A teď začíná stage 2. Takže pozor, zaklikávám všude stage 2. A budeme potřebovat Bčka. Já tady udělám tab. A budeme počítat B0, B1, B2, B3 a pozor nově, ještě B4. A já jsem to mohl udělat tak, že jsem si dal, označím si Alt, mezera rovná se mezera. Tak, jak se počítá B0? No to je konstantní na základě sériového čísla. Takže sériové číslo máme tady nahoře, potřebuji 5. a 6. digit, 5. a 6. to je Quebec 0, kalkulačka, Quebec je 17 plus 9, takže 26, krát 36, protože 36 ková soustava, a plus 0 krát 1, že jo, to je pořád 936. Pozor, je to víc než v našem intervalu, takže máme minus 365 a znovu minus 365. To je 206, to už je v pohodě, takže máme B0 206. Tohle číslo, by the way, to A0, B0, C0 budou vždycky kladná nebo nula, kladná čísla nebo nula. Tak, takže nezáporná, no. Teď B1. Jak se počítá B1? Zase. Máme flashe magenta, ale pozor, teď ve stage 2. Takže pojďme na magenta. Zase já používám teď tady tohle pravidlo, že na BN mám použít FBN minus 1. Takže BN, já chci B1, takže moje N je 1. To je tohle. A má to být funkce na bn minus 1, takže používám funkci magenta, protože to byl ten flash, a bn minus 1, no 1 minus 1 je 0, takže na b0. b0 je 206, takže mám použít magentu, ale pozor, ne tuhle první, ale tuhle druhou, protože jsme ve stage 2, na tady to 206. 206 je moje x, tady tohle a2, pozor, ne žádné an něco, tohle je prostě konstantní a2, takže na minus 201, to už mám spočítané. Mám tady plus minus vedle sebe, takže to dá minus. A D je 86. Bum, 86. Tohle je moje odpověď pro B1, takže Ctrl C, Ctrl V, Enter. Minus 81 je to v intervalu, nemusím nic přičítat, odčítat. Takže plesk, minus 81. Teď jdu na B2. Pozor, B2 je double flash, cyan yellow. Jsme ve stage 2, double flash, cyan yellow byly dvě secondary, takže potřebujeme použít tohle pravidlo. Má to být bn, takže já chci, aby n bylo 2. Takže napíšu si to tady zase n je 2. To sám psát nemusíte, to jenom je takové přehlednější. A teď teda jak na to.
Tohle bude B1, A1, protože N2, že jo? N je rovno 2. A mám tady použít S3. S3, jak jsem říkal, je ta secondary, která neflashovala v té stage. Cyan yellow a další je magenta. Takže tady mám na to použít magentové barvy. Takže magentové V zase stage 2. Takže budu používat tady tu stejnou, co jsem teď použil. Dobře, mám to použít na B1. Tady pozor, nemůžu prostě skopírovat ten výsledek z minula, protože předtím jsem to používal na B0. To používám na B1, takže na 81, minus 81. A taky na A1, takže na minus 275. Super, pojďme na to. Přestože tady to používám na nějaké Ačko, to je jedno, my teď jsme ve stage 2 a teď je N rovno 2, takže prostě všechny Nka jsou teď pro mě 2 a je to tahle funkce ve stage 2. To je to důležité. Super, pojďme to použít. Takže já si to skopíruju, tady třeba tak dolů, ať to můžeme používat. Chtěl bych to první na... Já se skopíruju zrovna dvakrát, protože to budu používat dvakrát. První na minus 81. Plesk. No a pak mám přičíst A2, že jo? A2 je konstanta. Takže to bude i stejné u toho. A pak mám přičíst 86, protože to je konstanta. Nebo odečíst, tak. V tom prvním případě mi vyšel tento výsledek, který mám plus a minus vedle sebe, takže to je minus. Ctrl C, Escape, Ctrl V, Enter. Pozor, tohle už je menší než minus 364, takže dám plus 365, hotovo, minus 3, plesk. To je můj výsledek. Takže to bude můj výsledek tady pro magenta. A potom to stejné tady pro druhé, minus 275. Sem zadávám, to je moje X. Zase plus minus, takže to dá minus. Ctrl C, Escape, Ctrl V. Samozřejmě plus 365, to je moje odpověď. Minus 197 je moje odpověď pro magenta. A teď z toho chci vzít max. Větší z těch dvou je minus 3. Já pozor, větší, že jo, minus 3 je méně záporný, když to tak řeknu, takže větší. Takže minus 3 je moje odpověď pro B2. To jsem chtěl říct. Tak samozřejmě jde to optimalizovat. Viděli jste, že jako jsem použil dvakrát stejnou funkci, bylo tam hodně konstant. Když to vidíte, tak to vidíte. Já to dělám tak jako velice pomalu, ať to hlavně jako nějak nepokazím. Tak, dobře, pojďme na B3. B3 to byl green, single flash, jsme ve stage 2, takže green single flash je tohle. B3. X-ko pro mě, že používal jsem to na B, N-1, N je teď momentálně rovno 3, protože používám BN, počítám, to znamená N je rovno 3. Tím pádem tady tohle bude A2, takže tohle bude číslo minus 201, minus a minus dá vedle sebe plus. A 2x, no jak jsem říkal, já jsem to používal na BN-1, takže na B2. Takže to je moje x. Pozor, tady má být krát, takže to dvakrát minus 3, neboli minus 6. A tohle je moje odpověď, to je 195, že jo. A poslední je B4. B4 pro blue v téhle stage, to je ten nový flash, co nám přibyl. Všimněte si, že to, co jsem počítal doteď, až po B3, jsem mohl spočítat už v první stage, hned po té, co mi to zadali. Jo? Tak se to většinou taky dělá, že se dlouhodobě počítá A0 až A3, B0 až B3, C0 až C3, pokud to jde, pokud tam nejsou nějaké reference na něco, co zatím nevím. A potom v těch dalších stagech už to jde mnohem rychlejš. Takže B4, já jsem to tady dělal pomalejš, B4 bude zase, jednoduše použijeme funkci na B4, takže chci použít blue na B3, to znamená o jedno menší, s tím, že tady v tomto případě N rovno 4, protože počítám B4. B3 je 195, takže počítám blue ze 195. Má to být konkrétně tady tohle. To znamená, že... Já to znovu kliknu. 195 to je moje x. A0 to je konstanta, 139. A pak tady mám 4 krát n na druhou. N je v tomhle případě 4. Takže to bude 4 na druhou, to se počítá první, 4 na druhou je 16. A teď, když mám tohle, tak to se teprve spočítá, to bude 64. Tohle zadám do kalkulačky například. Plesk, enter. 187, je to v intervalu, takže to je můj výsledek. To bude moje odpověď pro další stage. A teď jdeme konvertovat. By the way, teď se dostávám k tomu, proč to pořád držíme v intervalu minus 364 až 364. Všimněte si, že já tady, jak jsem to převáděl do té ternary,
Takže já jsem vlastně využíval toho, že nikdy mi to nepřeteče přes trojku na tom hoře. Že vždycky to bylo buď dvojka, tak jsem z toho udělal minus jedničku, anebo trojka, tak jsem z toho udělal nulu. Nikdy se mi nestalo, že by to byla čtyřka třeba. A pak byste to udělali jedničky a tak dál. Protože pak by se mohlo stát, že by mi tady 243 vyšlo dvakrát. Že by třeba, nevím, tady tohle by všechno přeteklo, tady by byla jednička a pak by to tím pádem vyšlo jako, že tady je dvojka. A všude tady by byly třeba minusy. No co by to znamenalo? Kolik je tady tahle odpověď? No 2x 243 minus 81 minus 27 minus 9 minus 3 minus 1 je 365. A podobně, kdybychom obrátili znaménka, tohle by bylo minus, jako minus 2 a tohle by bylo všechno plus 1, tak to vyjde minus 365, že jo? A to je problém, protože já tady už nemůžu z tohle udělat minus a teď to převést jako to plus do dalšího řádu, protože další řád už tam není. Já mám jenom 6 řádů. Že jo? 3 na 0 až 3 na 5. A proto to musíme držet v tom intervalu. Takže to je jenom takový jako náhled, proč to tak vlastně děláme. Takže já teď zadávám 187, to je kladné. Super, takže pojďme, kolikrát se do toho vejde? Nic, kolikrát se do toho vejde? Dvakrát. Pojďme si to zároveň kontrolovat. 25, kolikrát se do toho vejde 27? Ani jednou, kolikrát se do toho vejde 9? Dvakrát. Kolikrát se do toho vejde 3? Dvakrát. A kolikrát se do toho vejde 1? Pak už jenom jedenkrát, že jo? Mám nulu, to je konec. Super, takže to je 187. Já bych chtěl balanced ternary, takže jdu zprava, převádím tohle v pohodě, převádím na plusy a minusy. Tohle už není v pohodě, takže to udělám minus jedničku, tohle udělám plus, jenom je to vidět, že mám minus jedničku, takže musím jedno přidat sem. Trojka je moc, takže z toho udělám nulu a přidám tu trojku sem. To je v pohodě, takže to je můj plus. Tohle není v pohodě, takže to udělám minus a přidám plus sem. Super, to je moje odpověď. Pozor, zprava doleva jdu od nejmenšího řádu při zadávání, takže plus, minus, nula, plus, minus, plus. Tohle je moje odpověď pro druhou stage, poté co jsme upravili ty pravidla, a dejme tomu, že tohle pravidlo nebylo úplně retardované. Takže zdeme submit mode, řeknu dejte white, ta už je, ano, a teď chci yellow, black a chtěl bych green. Cyan můžu ignorovat, je nula, plus, takže white a magenta. Minus a blue a plus a red můžu zadat. Super, a viděli jste, ne, ještě neviděli, poslední flash byl triple, takže si tady zahrajeme s triplem, já nevím, jestli na to máme dostatek času, nemáme, tak ať nás to nestresuje, nebo mě to nestresuje, já tam dám prostě pause, protože já se nepamatuju, jak byl teď time add a nebudu to zjišťovat ten video, ono to vás to nějak neovlivní. Tak, jsem věděl, že jsem to měl dělat na Zen mode, ale pro jistotu, to je i ten strike. Takže, jak to jednoduše uděláme? Zase, já bych začal tím, že si zapíšu ty flashe, které nám ještě ten diffuser dal. Takže ty flashe jsou, je to triple flash a je to red, green, blue, RGB. Jsou to tři primary, lol. Co jsem chtěl říct? Takže, pokud ten triple flash dostanete brzo, třeba v té první stage, tady v těch třech segmentech, tak je to mnohem těžší, protože to musím dělat, že jo, musím si počítat pro Alfu, Bravu i Charlie a furt si počítám, je to na nic. Takže takhle v poslední stage, tak je to v pohodě, jediné, co si budeme počítat, je Charlie 5. Nic víc. Tak jo, ale jak jsem říkal, budeme potřebovat spočítat Charlie. Takže já si je tady zase přidám. Wait, tak, lepší. Takže můžu malým tady napsat Charlie, mezera rovná se, a teď teda doplníme 0, 1, 2, 3, 4, 5. Tak, chtěl bych udělat ještě ten order, předtím, než na to zapomenu. Takže pojďme na order. Tady já si nechám ty řády, to je jediné, co se tam hodí nechat. Tohle je můj skopírovaný, teď budu muset prohazovat. Myslím, že blue máme prohodit ze cyan, v tomto z jakéhokoliv důvodu, nevím proč, ale máme. A potom máme cyan prohodit z green. Takže tohle by měla být moje sekvence. Čímž já si tohle odfajfnu, že to je hotové. Já si pro jistotu podívám do logu, ať nedostanu strike úplně zbytečný za to, že máme špatně tu sekvenci. Dám Ctrl F, jo pardon, a znovu si to skopíruju. Jestli to tam je ta sekvence, ano je, bylo to dobře. Nedíval jsem se dál, je možná jo, ale vy to nevidíte. Jo pardon, vy nevidíte tu tabulku především, že už vidíte. Tak, upřímně nevím, proč ty pravidla prostě jsou tak, co je tohle za pravidlo. Vyšlo mi to dvakrát různých bombách, dvakrát různý smysl a teď mi nedává vůbec smysl, takže já budu muset použít divergentní myšlení, dostat se k nějakému dalšímu věci, nebo se zeptat a dostat, napíšu do komentářů, připnu to tam, ať to tam máte. Tak, C0. První věc, jsme na stage 3, takže všechno pleckám na stage 3. Další věc,
Víme, že máme triple flash tady a ten triple flash byly tři primary. A teď C0, to je moje konstanta, takže pojďme na konstantu. Je to první a druhá číslice sérového čísla. Dobře, 17 plus 9, to je 26, krát 36, je to 36 soustava, že jo? Plus 0 je 936. Lol, teď jsem si všiml, že je to úplně stejný výsledek, jak tady, fakt. Neviděl jsem chybu? Ne, dobře, to se mi nikdy ještě nestalo, ale samozřejmě může se to stát a není to až tak málo neobvyklé. Takže 365 je 206. Já jsem teď použil modulo. U těch A0, B0, C0 to můžete použít, protože ty budou vždycky kladné. U těch záporných ne, jo, protože pozor, vidíte, že B2 je minus 3. Ale kdybych pro B2 použil modulo 365, tak je to 362 a to není to stejné. Jo? Takže pozor na to, nepoužívat modulo. Ale u těch to jo, v tom prvním řádku. Teď C1. Jak použít C1? No, my dáme flash magenta. Takže pojďme magenta flash, zase je to úplně stejné, máme použít tady tohle. Takže C0, my používáme magentu na C0, což je 206, takže k x je 206, s tím, že n je v tomto případě 1, protože počítám C1. Super, takže tohle bude A0, A0 má být dvakrát, takže tohle je dvakrát 139 a tohle bude můj výsledek pro magenta. Takže kalkulačko, plesk, ten minus 72, nic nemodulím, je to v tom intervalu, hotovo, mám C1. C2 byl ten double flash, jestli se nepletu, cyan jednky. Přesně tak, takže to bude trošku zdlouhavější, ale pořád něco, jako, co by nás zabilo. Tak, v tomto případě je n rovno 2. Klidně si to můžete napsat třeba do řádku, tady bych mohl mít ještě jeden stloupec víc. Jo, tady já jsem to nedopsal ty stage, to je už asi jasné. Jo, a klidně by mohlo být, prostě když tady udělám všude taby, tady napsané n, že je rovno 4, 5, 3, 2, 1, 0 a tady tohle, že n. Takhle by to klidně mohlo být. A bude to pochopitelné, nemusím to tady furt dopisovat, vidíte, že je to v tom řádku. Takže možná tak to bude lepší. Klidně si můžete zavést třeba takovou tu tabulku. Já jsem to teď praktikoval takhle. Já chci C2, že jo, obvykle, takže n je 2. Tím pádem tohle všechno jsou C1. C1 jsou minus 72. Takže já tady můžu prostě doplcat minus tohle. Minus 72. Teď moje S1, S2, to jsou ty, co flashovaly, takže to je sign jenky, v jakémkoliv pořadí, vidím, že to odečítám, jedno si první odečtu jenky, pak sign nebo naopak. A S3, to je ta magenta, to už není jedno, kam to dám, protože vidíte, že to je tady s plusovým znaménkem. Takže to musí být tady. To je ta, která neflashovala. To je stage. Dobře. Teď to pojďme spočítat. Takže jsme ve stage 3 pro magenta. To jsem počítal v první stage, počítal jsem správně. Teď si nejsou jistý, já jsem to spočítal dobře. Mělo to být 2x206. 2x206 a tohle mělo být 206, ne? Tohle mělo být první stage. Magenta. 2x206. Já, pardon, ne, 206. 2x139, jo, tak to už mi vychází, jo. To už jde těch 72. Jo, z minusu, perfektní. Tak dobrý, tak jsem se nepřehlédl, to mám pro jistotu, takhle si to pro jistotu kontrolujte, ať jako tam zbytečně uděláte chybu. Takže bych chtěl magenta, ale zadávám tam teda minus 72, to je moje x. A chtěl bych ještě, teď jsme pozor, n rovno 2, takže a ne 0, ale tady tohle bude a1. Takže tady teď musím dát dvakrát minus 275. Že jo, minusy jsou zase vedle sebe, takže to dá plus, takže to můžu převést takhle. Tak když dám do kalkulačky, tak mi vyjde moc, musím odečíst 365, takže mi to vyjde 113. Tak, už jsem v intervalu. 113 je tady tohle moje číslo. To se ne pro cyan, tak pojďme cyan, kde cyan? Tady. A pojďme ještě jenky, že yellow. Hotovo. Říkal jsem, že teď to dělám ve stage pro n rovno 2, takže tohle všechno budou jedničky. B4 je konstanta. Xka ty si můžu doplnit. Xka jsou pro mě minus 72. A pak tady mám konstanty. B1 je minus 81. Minus a minus dá plus. A1, to je minus 275. Minus a plus dá minus. A A0, to je 139. Plus a minus a plus dám minus, jo. A ještě tu B4, pardon, B4 jsme spočítali, to je 187. Tak,
To máme všechno, kalkulačku, vítáme tě, escape, enter, boom. To je v pohodě, to tam můžu nechat. Není to menší než minus 364. A co je tohle? Blesk, to je taky v pohodě. Takže minus 24 je tady, minus a minus dá plus. A tady mi to vyšlo minus 266, takže plus 266. Tohle je moje cyan, když tam enter, Ctrl V a enter, tak to vyjde moc, takže odečtu 365, 38 je v pohodě. Bum. Tohle je moje C2. Vidíte, že to zabralo trošku díl času než to ostatní, ale co se dá dělat. C3, to bude pro green ve třetí stage. Jsme ve třetí stage a dokonce N je rovno 3, protože počítáme C3, takže chci tady B2 jsem řekl, která má být dvakrát. S tím, že moje X, používám to zase na předchozí Cčko, takže na 38, to je moje X, neboli C2. A B2 je minus 3, takže když to dám, tak to bude minus 6, neboli plus 6, a tohle dá 44. Super, to bylo jednoduché. C4 je blue, takže použijeme na blue. Zase, teď to používám na 44. A3 je konstanta, to je minus 287. Když to dám minus a minus, tak je to plus. A B0 je konstanta, kterou nevidím. Je to konstanta 206. Tak zkontroluji si, že mě vidíte pořád. Všechno byste měli vidět. Super. Tak. A teď tohle, když sečtu, tak to vyjde moc. Minus 365 je 172. Hotovo. Mám C4. A teď už chybí jenom poslední C5. Ale pozor, C5 je triple flash. RGB. Takže super. Jdu do tabulky triple flashů. Když to posunu, tak ať vidíte úplně celou tabulku triple flashů. Je to stage 3, protože děláme Cčka. Kdybychom dělali Ačka, tak jsme ve stage 1, Bčka ve stage 2 a tak dál. Že? Co dál? Byl to RGB. RGB jsou všechno primary colors, takže je to 3 primary. Takže použijeme tady tenhle výpočet. Boom. Počítáme. Já to tady všechno dám na jeden řádek. To není zmatečné. Počítáme, jo, tady je co? Vypadá to, že je to modulo tohle krát tohle, minus tohle krát tohle. Tam není znaménko, takže to bude krát. Takže já tady dopíšu ty znaménka. Modulo, víme, co znamená, prostě odečítám nebo přičítám to číslo, takže tady v tom případě trojku, dokud se nedostanu tam, kam mám. A teď jdu. CN, já chci počítat C5, takže N je pro mě 5. Takže tohle všechno budou C4, takže já tady dám 172 zrovna. 172. B, tohle bude 187, je B4. A super, podařilo se to. Tady je A4. A všimněte si, já nemám A4. Co jako je A4? Je, protože tohle teď je A4, protože N bylo 5. Že? No A4 neexistuje. A tady je poznámka, A4 je 0. Takže klidně si tady můžete dopsat do závorky, A4 je 0, to je prostě v tom modulu, kdyby se vám to stalo, tak A4 je 0, nemusíte to vůbec počítat. Ale nikdy to nebude vaše odpověď, jo? Takže to je spíš tady ten note. Super, ups, takže tady máme 0. 0 modulu je 3 je 0, takže to je v pohodě. 0 krát cokoliv je 0, takže to je plus 0 nemusím, takže to se nebude řešit. Úplně to odpadlo ten člen. Super, tady máme ještě nějakou B0, B0 je 206. Super, a ještě něco, tady je C0. C0 je 206. Jo, protože máme stejné první dvě číslice a poslední dvě číslice v sériovém čísle. Nebo spíš znaky. Fajn. Teď tohle modulo 3, to je prostě jaký je zbytek podělení 3, můžu to zadat klidně do kalkulačky. Aha, tak modulo se píše tak, že jak se dává rovná se, tak když mačknete ještě shift, jo, tak se vlastně získávají procenta. Pokud se tak na vaší klávesnici píšou procenta, tak vám vyjde modulo. A když dáte 3, boom, je to 1. Další způsob, jak to zjistit, by bylo 187 děleno 3. A vidíte, teď když odečtu těch 62 a znovu to vynásobím 3, tak to je ten zbytek. Což jsem viděl 3, odečetl tu celou část a přičetl 3, teda vynásobil 3 zpátky, abych měl zbytek. Takže tohle je 1. 1 krát 206 je 206. A to stejné u 172, to není dělitelné. To vyjde, že jo, 1 zase. 172 děleno 3, minus 57, krát 3, 1. Tak. A 1, 206. Super, 206 minus 206 je 0, plus 172, boom, to je 172. Všimněte si, že jsem tady nemusel v té tabulce používat jako žádné colors, nebylo tady žádné S1, S2, S3. Já ukazuju tady, měl jsem ukazovat tady, on to vypadá podobně. Jo. Protože když jsou 3 prostě primary a 3 secondary, tak vlastně
Jako, no není to tady, prostě z nějakého důvodu to není. U těch ostatních by to byl. Podobně tady, když bych měl jako dvě primary, dvě secondary, tak tady jako to je vždycky, z nějakého důvodu. No, takže některé jsou těžší, některé jednodušší, tohle byl zrovna ten nejjednodušší případ. Takže máme 172. Vyšlo to úplně stejně, jak to předchozí. Velice zajímavé, ale OK. To protože se odečetly ty 206. Takže jdem převádět 172. To je kladné číslo. Kolikrát se vejde 172? 203, 243, ani jednou. Kolikrát se tam vyjde 81? Jednou, když dám znovu Enter, tak po druhé. Super. Takže mám 0, 2, 27 se tam nevejde, 9 se tam vejde jednou a pak už jenom jednička, že jo. Já jsem udělal, co jsem udělal? 10 minus 9 minus 1. Tak. Takže máme tohle. Není to balance ternary kvůli téhle dvojice. Ale můžu to tak převést, takže tohle plus, plus, nuly ignoruju. Tohle teda převedu na minus a tu plus přidám doleva. A tím jsem vyřešený. Teď to potřebuji zprava doleva, ne zleva doprava. Takže plus 0 plus, plus 0 plus 0, minus plus. To mám zprava doleva. A teď ty barvy, já vidím, že jsem jich nechtěně smazal, tak je jednoduše opravíme. Blue, magenta, red, yellow, green, cyan. Ups, blue, magenta, red, yellow, green, cyan. Já vím, že mám prohodit blue a cyan, to je můj první rule. Nevím proč, ale je to ten rule z nějakého důvodu. A pak green a cyan, takže prohodím tyhle dvě. To je moje pořadí. To by mělo být to, co nám vyšlo předtím. A teď tohle zadám. Takže jdeme. Submit mode. Green. Protože to bylo v plusu. To začíná vždycky v plusu. Jako tady ten modul, jinak bych se to musel přepnout. Potom red. Protože jsem pořád v plusu. Potom chci minus cyan. A pak plus blue. Submit. Udělá to zvuk a začne se to vybarvovat do odstínů šedi. Modul se solvne. A suvenýr otázky. Super, máme tady. Ne, máme tady úplně literitu stejnou otázku. Which color flashed forth in the final sequence? To byla blue. Solved. A which color solved? To byla blue. A ptal se nás na Simon Stores. Tak jo, tohle je ten modul. Já myslím, jak jsem říkal, já vám. Všechny ostatní pravidla, co jsem říkal, tak jsem ukázal správně. To jsem si 100% jistý. Ten páté pravidlo pravděpodobně bude fungovat nějak trošku jinak. Já to zjistím, napíšu do komentářů a připnu to. Všecek ten zbytek by měl být jasný. Už tady teď můžu tu kalkulačku vám odstranit, protože už ji nepotřebujete, ani nevidíte. Jinak, jako ten modul je docela jednoduchý. Moje doporučení, jak ho dělat, je připravit si takovouto tabulku. Cože? B3, jasně, protože tady je ta závorka. To je jedno. Připravit si takovouto tabulku. S tím, že tady A0, A1, A2, 3 si můžete spočítat ještě předtím, než vám diffuser cokoliv dá. Že tohle si spočítat na základě sériového čísla, jenom kalkulačka, tenhle řádek. Potom si připravit ty pravidla. Samozřejmě nemůžete s nimi zatím nic dělat, ale jenom jako připravit se na to. Skopírovat si tohle. Diffuser vám dá read v tom pořadí, jak jsem ukazoval. Ideálně right left, nebo klidně naopak, pokud chcete, ale tohle je větší, lepší konvence. Plus to tam psát. Vy si na základě toho okamžitě uděláte tyhle pravidla. Okamžitě si uděláte první sequence. Jakmile ji máte, tak si ji zazelenáte a tím víte, že pak už jako máte dělat další. Pro další stage a tak dál. Ty stage, pokud se nejste jistí, tak si to klidně jako takhle škrtejte. Vždycky, když děláte Ačka, tak je to stage 1, Bčka jsou stage 2, Cčka jsou stage 3 a Nka ty mít takhle nějak zapsané. A prostě pokud počítám A1, tak vždycky to bude N rovno 1, i když počítám tady nějakýma, já nevím, třeba A0 nebo tak, tak pořád N je rovno 1. Jakmile budu počítat z A3, tak už najednou N bude rovno 3, prostě ať dělám cokoliv dalšího. Tak, až mám tohle, tak potom Diffuser mi dá tři flashe, že jo? Tři flashe. Já si spočítám všechna Ačka, všechna Bčka, všechna Cčka. Potom mi Diffuser dá, já dám Diffuserovi read, že jo? Protože už převedu binary, převedu balance ternary, udělám tohle, boom, zrovna si udělám jako tady ty order si můžete udělat pro stage 1, stage 2, stage 3, to si klidně můžete udělat na začátku. Jo, klidně si můžete stage 1, order a to bude prostě RGB, CMI a dejme tomu, že už je to modifikované a tak dál. A to si můžete udělat hned na začátku. Takže pak už jenom vezmete ty správné, dopočítáte B4 a C4 na základě dalšího flashe, co získáte, B4 převedete, boom, máte odpověď, dostanete další flash, C5 převedete, boom, máte odpověď.
a hotovo. Že to je vlastně prep. Jak mám difuzera ten úvodní read, tak tam uděláte všechno tu práci. Pokud samozřejmě někde je strike, tak je to problém, protože možná, že jste udělali špatně úplně všechno. Že to je potom ta risky part. Záleží, jak moc chcete riskovat, jak moc chcete být efektivní. Jinak to je všechno ode mě. Já třeba u Simon Stores možná bych ještě řekl, já tu mám nachystanou jako Edgework samozřejmě a pak Simon Store Snippet nebo Quick Text a u mě to vypadá takhle, já si to zapisuju v tomto pořadí, že ty NK jako vidím, takže si to zapisuju do řádku, do stage 1, stage 2, stage 3. Jo, Dčko samozřejmě jsem zapomněl, to si spočítejte taky na začátku. Tady sem si dávám ty řádky, jak jsem to kopíroval, například tady tohle. A prostě pak to doplňuju, vždycky si to mám na jednom řádku. Tady je ten physical vzhled toho modulu, na základě toho mám order, jak to budu presovat, ve které stage, a tady mám pak ty resulty s tím, že tohle vždycky to pořadí. Takže je to na vás, jak to budete dělat. Každopádně vám s tím přeju hodně štěstí. Když se mi jakékoliv otázky, pište do komentářů a log tam samozřejmě bude. Jak to je všechno, mějte se moc hezky, tohle byl Žervík a ahoj! Ahoj, tak ještě jsem zpátky, takový nečekaný konec, nebo spíš ještě zatím nekonec. A já jsem na ten rule došel a mně přišlo, že je jednodušší to vysvětlit v tom tutoriálu ještě, takže já jsem to připojil. Takže jak to funguje? Funguje to tak, tady tenhle, bavíme se teď o tomhle pravidlu. Opposite, bavíme se o ta sequence, tím se myslí ta posloupnost, kterou zrovna máme. Takže pokud je tohle první pravidlo, no tak prostě je to ta posloupnost, která je tady napsaná. Ale pokud jsme nějaké pravidla použili, tak je to ta naše nově modifikovaná posloupnost. A s tím, že ta posloupnost má vždycky 6 barev, které jsou očíslované 1, 2, 3, 3, 2, 1. Takže ty stejné číslice jsou tady opposite colors. Takže tady je třeba blue a cyan jsou opposite, green je opposite z magenta, red je opposite z yellow. Takhle to tady je v té posloupnosti. V jiné by to bylo pořád stejně, protože když se podíváte, tak zjistíte, že ty stejné barvy, které byly opozit, tak jsou pořád ještě opozit. Akorát jsou jinak přeskládané. No, ale teď je problém, že jo? My jsme tím pádem pořád swapovali blue ze cyan, protože cyan byla jako bylo to první pravidlo a bylo to s ní, jak jsem říkal, byly s ní opozit. Ale předtím, jak jsem mluvil o té bombě, kterou jsem měl, tak já jsem měl předtím pravidla 3 a 5. To byly moje předtím pravidla. A v takovém případě jsem ji ale swapoval z magenta, tak já jsem byl jako, tak jak se může blue swapovat z magenta a oni byli zrovna opozit jako na tom modulu. Takže jsem si říkal, jo, to dává smysl, to určitě bude ono. No ale to není pravda, že jak jsme teď zjistili. Funguje to tak, že já mám prostě tu posloupnost. A když mám tento třetí rule, tak mám změnit RGB, že tohle G, tohle, pardon, tohle G, tohle B, tohle R. A teď v téhle posloupnosti se podívám a blue swapnu s jejím opozitem. Opposite blue, on je druhá zleva, takže swapnu s tím, co je druhé zprava. Z magenta. Takže tyhle dvě jsou opozit. A proto jsem swapoval z magenta v té bombě, o které jsem mluvil, že vám ji dám do toho. Do komentářů. Takže komentář k tomu už psát nebudu. Já to beru tohle za vyřízené, tohle to pravidlo. Důvod, proč jsme, pokud je to vaše první pravidlo, to páté, tak to znamená, že vždycky budete swapovat blue se cyan, green z magenta, red z yellow. Pokud je to vaše jiné pravidlo, tak vždycky se musíte podívat ve vaší momentální posloupnosti, koliká ta zleva je ta blue, případně zprava, a swapnout s tím, s tou barvou, která je tolikáta z toho druhého, takže zleva nebo zprava. Zprava nebo zleva. Tak, takže to je všechno. Mějte se hezky, doufám, že jsem vás moc nezmátl. Zabralo to docela z času zbytečně, ale bohužel. Tak snad už je to jasné. Tak jo, takže teď už fakt, mějte se hezky a ahoj!